Tak Davide, já bych ti chtěl strašně moc poděkovat za těch 8 let, který jsi tady s náma prožil, za ty dva tituly, který jsi tady získal, a chtěl bych ti popřát do tvýho nového angažmá ve Zlíně, aby se ti dařilo tak jako tady ve Slavii, a určitě všichni slávisti na tebe budem vzpomínat a zůstaneš určitě ve všech slavistických srdcích. Davide, takže my ti děkujeme za těch 8 let, co jsi tady pro Slavii udělal, a konkrétně za nás dva jsme tě tady zažili asi poslední 2-3 roky, takže byl jsi pro nás oporou jak na hřišti, tak i v kabině. Hube, tak rád jsem tě poznal. Zůstaň vždycky tak skvělým a pohodovým člověkem, jakým jsi byl, i přesto, že jsi tady jedna obrovská legenda. Vždycky rád za tebou přijedu na tu tvoji farmu ve Zlíně, jak jsi nám o ní vyprávěl. Já bych chtěl říct, že jsem zklamaný z toho, že jsi skončil, ale musím říct, že tvoje důvody, proč jsi skončil, chápu, a věřím, že navážíš na svou úspěšnou kariéru ve Zlíně a do života ti přeju jenom to nejlepší. Ahoj Davide, já bych ti chtěl poděkovat za těch 8 let, co jsi tady byl, za celý tým, a byl jsi super kluk a kamarád. Jakube, já ti chci v prvom rade poděkovat jméně všetkých slávistov za to, co jsi ty všetko urobil pro tento klub. Stal jsi se žijúcou legendou a já mám tu obrovskou čest, že jsem tě poznal nejen na ihrisku, ale mimo něho, a těším se na teba a verím, že z toho ještě spolu hodně zažijeme.